Koncert, teďka právě jsme vyjeli před hodinou z New Yorku a před dvouma už, před třema, řekni něco. Já? No. Já to řeknu. A dneska hrajeme v Burlington, první show. A je hrozně očkový počasí, prší. A všichni jste podle mě. Ale... Is there a Radio Shack in town, do you know? No, I don't. Okay. Okay, whatever. No, I don't. Guys from the Eric's trip. Ian the Exploited. Fucking white. I'm doing well. Yeah. Pictures bad. Bad pictures. Wasted film. It's my pictures. Come out black. Yeah. To mi nerozumí. Jsme v Bostonu, jo, a právě přijíždíme a budeme mít tady druhou show a to bude bombastická. Jo, jsme v Bostonu.